nového... Čaute, já vítám u nového videa a jsem tady v Baldebali. Mám já loptu. To nedám. Yes. Dal jsem to. Jucha. Randomizer, to je fuč mi. Tady ani jedna mapa není dobrá. Ale co s tím? Nic s tím neurobím. Dobrý mít loptu. Zase já. Jsem já vzdechl. Dva životy. Tuto mapu. Ring of Fire. To je dobré. Hra začíná o 2-1. Teď. Go. Co? No, já jsem to nedal. Bez penězí. Klasik. To je strašně zlé. Tady točí týpek. Začínáme. Mám loptu. Jdem flinkat. Zas! Já to nechápem. Tam je ještě obrovitánska. Dva životy. To je husté. To je strašně dobré, 2 životy. Jen trénovat zatat. Tak. Nic. Už začíná hra. Zase mám loptu já. Co? Ne, jsem nedal. To jsou 2 stěny. 2 týmy. Ne, klasik. Jdem si zatrénovat. Tak už ne. Jdi. Dal jsem to! Pěkně jsem to dal. Katana. 2 životy zase. Proč sami 2 životy? To tady je asi nejvíc 2 životy. Tato mapa zrovna krv neznášám. Ale 2 životy jsou. Ubral jsem mu život. Já jsem to zase dal. Co dám? Klasik. Dávám klasik. To je tady nejlepší ze všetkého. Tam. Co? Tak. 4 týmy, ne, klasik. Že něco mi to došlo. Mám free. Dal jsem to a dostal jsem penízky. Tady klasik. Tak to jsem nedal.
To nedám, to nedám, to nedám. Oj. Co? Dva životy. Rusko, Amerika, Anglicko, Amerika. Som dal Rapturn. To nechápem. Jak mě může tak zabít? Klasik. Toto je husté, toto chcem, tuto mapu. Toto jsem ještě nikdy neměl. Toto je hustá mapa. Tak je to kolečka. Oh my god. Já jsem odpálil Rapturn. Já jsem odpálil Rapturn. Já se můžem zatočit. Oh, zase. Já si dám ten nový meč. Tak toto je hustý meč. What? To co mám za meč? 2-1. Začínáme. Nedal jsem to. Proč? 2 životy. Jak? Jak? Co? Co? Hej, tento avkuje. A já dám avk. Chci za 50 peněz. Explozie? Ne. Co jsem to chcel? Toto, Reaper. Já se zapnu Reaper. Já jsem se na ten Reaper tak šetril. Už jsem dal do avka. Keď už jde preč avk. 2 životy. Uderword. Tak je to krásné, tady bývá aj God versus Evil. Co? Já nevím, co to robí, ta schopnost. 2 týmy. To co? Mám další peníze. 100 peněz. To je k ničemu. Klasík. Tady easy je za mapy. Zrovna kterou jsem nechcel. Ale jsou to vysoké stromy. Jak jsme to pinkali?
neříká, že máme jisté meče. My máme jisté meče. Co? O. Zase jsme pinkali. Ještě, že mi byl tento meč. Ne. Kosík. To co je za mapu? Na to mapu se mi nelúbí. To co bylo? 2 životy. 2 životy. Tuto mapu, tuto. Začínáme. Na 2 životy. To nechápem. Klasík. Škoda. Taká škoda. Ta schopnost nefunguje. Tento točí. I tento. Já za chvíli budem točit. Za 2 minuty. Co? No Raptor. Neznačím Raptor. Co by se... Dragon Spirit. Napište mi schválně do komentáru, na co si mám šetřit. Ne! Jestli se vám toto video líbilo, tak zanechte like a odběr.